Čaute, Malager, a ja vás vítam u ďalšieho videa a je to z minihry Skywars a som tu s týmto medvedem. Čaute. A ideme hrať teda tú minihru Skywars. Poj sem, Matej. No. Uskačil ja. Skočil si? Musíme oznova. Proč? Jo, tak daj lobby. Čo je za mapu? To je pro 4 jenom, to je dobrý. Ty si tam. Jo. Už vím, kde jsi. Sme vedľa sebe? Sebe? Ne, skáč. My dvaja. My nie sme vedľa seba. Já tě nevidím, je tma. Keď trocha zmením na 8, tak to je ideálne. Dúfam, že to nemáme nejaké dropy. Hej, mám zlatý jabko. Jo, to som měla ja minulú hru. Ach. Mám damage. Nemám jo, damage mám taky, ale nemám. Enter Pearl? Jídlo? Ne, nemám to Enter Pearl. No, to som aj říkal. No, sorry, já jsem to. Nevím. Proč mi to jede na 30 FPS? Proč? Je na menej. Takto. My jediný dva nejsme VIP. Aha. No ja mám, nie, ja nie som VIP bol. Ja to si chcel kúpiť, ja si kúpim potom VIP. Bo to má veľa. Ináč, tejto série máte tak v opisku videa, hej. Si zomrel. Jo, já jsem tak chválama, že já jsem spadl sám. Bože. Počkej, ja to aspoň keď tak dohrám, alebo ja neviem, keď tam ma zabijú. Jo, dobrý. Ja si dá nejaké pivko, či čo, alebo ja neviem. Hej. To ako... Já jsem zvyklý z jedné hry, že tam držíš citrolné, když chceš jako jít jako potichu, jako to, jako... Jo, chápu. No a Ty dáváš citral? No a já jsem zmačkal citral místo a shiftu. Už to jenom dva, ne? Ja nevím. Ja asi... Ten má luk je full diamantový a ja mám sneové gule a... ono z toho spravím. Ne, ja som padl. Fail. Škoda, no. Máte ma aj dobre počuť? Máte mi dobre počuť? Jo. Jo, dobre. Takže tu mám dropy celkom. Nechceš. Jo, takže 3, 2, 1. Jsem tam? Jo, chceš? Skáču. Jsme vedle sebe. Jo. Ne, to je tá dlhá mapa. Ne, je. Bože. Nevadí. Sorry, já tě moc nevnímám, já si tady... Co? Jako co jim? Jaj, týž? No jim tady ten sír. Jaj. Ty máš sír, nebo som dala tiež, mám asi 6 sír. Koľko nás tu je? 3. Či ja si presne keď tak strihnem ok. Jdem lobby, ne? Ne lobby. To je dlouhý čekání tohle. Tak dáme lobby. Víc jsem to říkal. To je lobby. Ty jsi moc přispátý. Však jsem. To mi říkají strašně veľa lidí. Jo, tak miluje český jazyk, tak ho miluji. Já jsem myslel, že Čech, nie žádný Slovák. Takže dobre, som sám o sebe Slovák, ale ja sa či bych chcel byť Čech jak Slovák. Jo, 3 z 8. A 3, 2, 1, hráme. My sme vedľa sebe, že? Jo. Nesou česky. Ani ja, WTF, kde se? Jsou, to musí být. Kde se? Jaj, počkej. Jaj, ve stromě, no. Ještě někde musí být. Ještě dole. Jo. Ještě udicu si zoberem, udicu, tak. Kde ještě tak můžu být? Jo, počkej. Jo, hore na tom strome som odkopíroval od toho, čo vedľa mne. Akože od tebe, ale však.
Počkej, já zbraň takto. Mám hned jako materiály pro to, abych se k tobě dostal. Ty, jak Máš náhradní brnko? Jo, mám, dost veľa jich mám. No tak já si pro tebe zajdu, já nemám totiž. Jo. Ty vole, já musím držet ten čip. Já budu tak dávat bacha, jo. Snažím se. Ale jakože hovorím o mně, jakože keď tam o ti budem hovoriť. Ne, to se stane jenom tlustým. Ty tlustej? Ne. Bože, proč? My to máme netopiera v dome, či čo? Ja to nebude netopier, to byla nějaká mužka, bo jak jsem zlákol, tak to byl velký tien, ty kokos. Já se bojím. Hej, 2 diamantoví sú hento spolu do žici tam. Co to enderpearl? A mě zabiju. Bože, to je také faily tu dáváme. Co? Když 2 kámoši vydrží spolu až do konce, co pak? To se mi stalo včera. Mně už se to stalo hodněkrát. A je mě jako ale však. Tak před rokem, protože já už dlouho mám. Já už na Minecraft, už to bude 4 roky a prostě, já jsem už nehrál, koľko? Tu je ta další, tu jsou 3 čestky dokonca. Na tom ostrove, čo si tam zomrel, tam sú 3 ešte pod takým drevom, hore na strome, potom ešte hen tam. A ešte tam dole, pod tým stromom je ešte jedna. Jo. Tam si mohol mať enderpearlu. Cože, tam byla enderpearla? Mohol si mať. To se nemohlo říct, že tam je třetí. Ja som to teraz zistil. Ja som iba tak kopal drevo a že what the fuck. Máš na to video si pakuj. Jo, dobre. O, tam hoď like. A ne, nemusíš. Nemusíš, já jsem lama. Já to nevím. Co? Jen ať se nažereš lajkama. Co? What the fuck? Co říkáš? Jak se říká asi u vás jíst? Jíst? Jest? No tak... Já nevím, jak se to řekne po slovensky. Jest? Prostě, aby ses nažral lajkama. Chápeš, aby si jich měl prostě hodně. Odvracel já? Pojď to po česky, Ketagaj. Já ti porozumím. Říkám to po česky. Nažral like. Aby ses přežral lajkama. YouTube money? Ale... já nevím, co to je, ty vole. Přežrát. Jakože, že prostě už nemůžeš třeba jíst, chápeš? Jak se můžem najíst s lajkmi? Ale to se tak říká. Já si to počujem prvýkrát. Aby si jich měl jako hodně, jako aby se s nima přežral. Ty to nechápeš? Ne. To je logika. Ale já jsem měl 4. Takže u mě chápeš, ne? Tohle vystřihneš. Proč? Nesmíš říkat, že máš 4. Proč? Protože oni to nesmí vědět. A proč? Protože tě pak nadávali. No a... Jo, jinak můj YouTube bude v popisku videa. Jmenuji si tam Méďa Béďa, jelikož žádný kanál nemám. Pojď THC, pojď drogy, pojď, čo fetuješ, keď máš THC. Hej, mě vyjela nějaká houba. Já houbu. Nikdy jsem houbu neudělal. To nás bylo přesně nějak 9. A to jsme hráli.